ve fázi takového typu hlídání, že musel chodit 2 nebo 3 kroky za mnou policajt uniformovaný a každého, s kým jsem se potkal, legitimovat. Měl za úkol nějak psychicky vynervovat člověka, že třeba když jsem šel do obchodu si koupit kus chleba, tak byla legitimovaná prodavačka chleba, ačkoliv ten policajt ji musel znát na malém městě, že jo, prostě absurdní. No a já jsem nějak tehdy jsem propašoval jednoho přítele, který dělal kameramana pro BBC a pro něj jsem zinscenoval procházku se psem kolem domu. Několikrát jsem obešel dům s pejskem a vždy 5 kroků nebo 4 za mnou kráčel ten uniformovaný policajt, neboť taková byla povinnost jeho. To si zapomněl jednou při domovní prohlídce, jeden z nich takovej blazer, a viděl jsem venku stát auto a v něm nějaký 2 chlapíky, říkal jsem si, to jsou moji samozřejmě, tak jsem vzal ten kabát a donesem to k tomu autu a říkal jsem, tady kolega si zapomněl toho, víš, ale my o nikom nevíme, my nikoho neznáme a předstírali, že jsou nahodili cizí lidi, ale kabát si nechali, no. Neměli mě na starost tehdy 2 takový staří, už zřejmě přesluhující estebáci. Když zjistili, že přijíždím k sauně, řekli, nebyl byste tak hodnej a nepočkal byste chvíli, my se necháme vystříhat mladejma. My tam fakt se srdcem si netroufáme do té sauny. A tak jsem tam chvíli poseděl a přišli takoví jacísi atleti mladí, svalnatí, kteří tam potom to trávili se mnou v té sauně.